napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Ahoj, tady Kusovka a já vás vítám u poslechu dalšího rock show pořadu Rock Music, do kterého přijali pozvání skupiny Základní vzdělání, New Drive a Galileo. Kytarista a zpěvák Lukáš Kudrna a basový kytarista Tomáš Štětka ze skupiny Základní vzdělání jsou mými prvními hosty. Luky a Tomé, vítejte v Rock Music, Krutý Brko. Ahoj, zdravíme všechny posluchače. Ahoj, taky zdravím. Krutý Brko, že jo. Tak pojďme si říct, jak vlastně vznikla kapela Základní vzdělání. Já totiž taky mám základní vzdělání, tak by mi to zajímalo, jak jasně, jste vznikli. Jasně, hele, tím jsme si prošli s klukama úplně všichni. Začalo to tím, že my s mým mladším bráchou jsme se rozhodli, že založíme kapelu, která díky bohu dneska slaví 5 let. Mm. A poznali jsme se s klukama vlastně na inzerát, znali jsme se ze školy, když už jsme nějakou dobu hráli a přicházeli jsme k názvu kapely. Já jsem chodil do školy, která mě tenkrát úplně nebavila, a měl jsem vymyšlený název Základní vzdělání. Ano. A tady kytarista Tomáš potom přišel a povídá. A povídá. No, já vlastně jsem jakoby taky, mám jakoby to základní vzdělání, mm-hmm. a bylo to tím, že my jsme se vlastně bavili, kdo co dělá nebo takhle, a tam vlastně padlo to slovo, že jsem vlastně jakoby zatím nedodělal školu a tím vlastně jsem jakoby vnuknul Lukymu ten název náš. Ano, takže to bylo hezký, no, takhle jakože, ale důležitý je to, že jste si nějak porozuměli a že název Základní vzdělání padlo tak jakože finále. Jo, a rozhodně. Teď jste Základní vzdělání a hrajete pop-punk po svém. Tak pojďme poslouchat. Mám tady Touhy od vás. To je taková na úvod pěkná, razantní. Tak doufám, že proti tomu nic nemáte, pánové. Rozhodně nic. No, rozhodně nic, no, tak jasně. Jdeme na to. Základní vzdělání a Touhy. Vstávám s myšlenkou, že nejsem jako ostatní. Fantazie vstupenkou, doufám, že každého uchvátí. Chtěl bych umět hrát jako kapely, co poslouchám rád. Stačí 3 tóny a seš pán, je lepší, když v tom nejsi sám. Máme touhy, který nestárnou. Musíš jen svoje křídla roztáhnout. Už jen pro lepší pocit nepřestávat vedle noci snít. A nový šance nepromarnit. Když přijde pás, stačí vstát, otevři si oči, začni se rvát. Osudu se nesmíš bát. Život je příběh, co chceš psát. Nikomu zkází pouhá vize, na někoho časem padá krize. Já se nevzdávám, když přehrávám, ty chvíle, který mám. Občas není tvý, je pěty růží, strach nevnímám, já vyhrávám. Nový čas se nepromění.
Právě nám dozněla píseň Touhy od skupiny Základní vzdělání. Mými hosty jsou Lukáš a Tomáš. Pojďte nám teďko prozradit, kdo s vámi ještě hraje v Základním vzdělání. Kolik vás vlastně dohromady je a na co tam ti vaši kámoši taky hrajou, že jo? Tak je nás vlastně jakoby 5 členů. Jak tady vlastně sedí se mnou Luky, tak ten hraje na kytaru plus doprovodný zpěv. Ano. Já hraju na baskytaru plus doprovodný zpěv. Ano. Pak je tam vlastně Tomáš další, ten zpívá jenom. Pak je tam Martin, Lukyho brácha, ten hraje na kytaru. A pak je tam můj brácha Honza a ten hraje vlastně na bicí. Jo, hele, kvůli čemu vlastně hlavně jste se rozhodli založit rockovou skupinu? To chcete být nějak jako slavný nebo nechodit do práce a užívat si ty prachy jenom z těch koncertů, co budete vydělávat potom tuny, miliony jako a tak? Hele, bylo by to rozhodně fajn, ale vlastně ten prvopočátek byl přesně to, že se chcem hudbou bavit, což máme do dneška a nějakým způsobem nás to naplňuje a tu energii, kterou snad doufáme v sobě máme, se snažíme předat lidem a je to strašně krásný pocit. Jo, a tomu mám věřit, jo. Že to bylo jenom kvůli tomu, abyste měli dobrý pocit. Hele, kámo, tomu věř, to je fakt, jo. Nekecej. Nevěřím tomu. Já myslím, že tam jako v pozadí jsou ty drogy, že jo. Je ten chlast zdarma, jsou tam ty holky, který samozřejmě potom jako si taky nic nenárokujou, protože jsou šťastní, že si to vůbec mohli prožít. No tak no. Určitě jakoby ten alkohol si myslím, že můžeme zmínit, ale potom nějaký ty drogy to asi určitě ne. Je škoda, ne? Kámo, teď to úplně zazděl, já jsem tady Petrovi to říct, že to úplně naopak. My jsme zrovna taková parta, která jako alkohol decentně, ale jinak ten zbytek to se nás absolutně netýká. Samozřejmě ne holky, jako dobře, to je v pohodě. Tak. To je naše přítelkyně. Ale no jo, tak dobře. Kdo vás tak jako inspiruje? Jaký kapely máte rádi? Třeba shodli jste se na tom celá kapela? Koho byste nevykopali z postele zvenku třeba, anebo i od nás? Jako? Tak jakoby mě úplně třeba neinspirují kapely, co hrajeme jakoby náš styl. Já jsem spíš jakoby stylově do metalu. Ale jakoby ta inspirace si myslím, že jakoby přichází od těch jako Blink nebo Sum 41 nebo něco takového. No, dobře, a ty? A já musím rozhodně souhlasit. My každý z těch 5 členů jsme úplně jiný. Každopádně jsou tam takové charakteristické věci, na kterých se shodneme. Pro mě osobně jsou to Blink, Neck Deep, Green Day, Sum 41 a kapely tohohle ražení. Tak jasně, no. A každý k tomu dá něco a pak je ten finální nápad, no. Dobře, chcete ještě něco si povídat jako chvilku, nebo už dáme zase muziku vaši, já bych dal vaši muziku, jsem na ní natěšený, určitě i naši posluchači, a dáme, myslím si, jestli jsem to nepoplet, poslední single váš, který se jmenuje Padá hvězda, něco si přej. Nezvojitil jsem to? Hele, trošičku možná, ale my ti to odpustíme, je to úplně v pohodě, je to věc, která je zhruba 2 roky stará, ale furt ji bereme tak jako aktuální, máme jí moc rádi. Tak jsem to zvojitil, no dobře, no tak ale stejně no. Padá hvězda, něco si přeje, je další pecka, kterou si tu pustíme právě teď, vážní přátelé, rockeristi a rockeristky. Od skupiny Základní vzdělání, tak poslouchejte. Měsícem nad hlavou, kolem mě světlo svítí, a tmy té se nebojím, jen když se ráno vrátím a uvidím, jak se rozedí. Doufám, že se přání vyplní, že zapadá dál, snad se splní, co bude dál, já nevím, je padlé hvězdě věřím, lepší říčky na mě čekají, starosti opadají, bude to cesta dlouhá, pro mě zkušenost pouhá. Hvězdě podléhám, kolem mě světlo svítí, a tmy té se nebojím, jen když
se ráno vrátím a uvidím, jak se rozjedí, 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 rozjedí. Doufám, že se přání vyplní, že zapadá dál, snad se splní, co bude dál, já nevím, je padlé hvězdě věřím, lepší zítřky na mě čekají. Opadají, bude to cesta dlouhá, pro mě zkušenost pouhá. Zkušenost pouhá. Se přání vyplní, hvězda padá dál, snad se splní, co bude dál, já nevím. Doufám, že se přání vyplní, hvězda padá dál, snad se splní, co bude dál, já nevím. Jen padlé hvězdě věřím, lepší říčky na mě čekají, starosti opadají, bude to cesta dlouhá pro mě. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To, co nám tu právě teď doznělo, tak to byla píseň Padá hvězda, něco si přej od skupiny Základní vzdělání. Mými hosty jsou ještě pořád Lukáš Kudrna a Tomáš Štětka z téhletý partičky. Máte natočený nějaký videoklipy k té vaší muzice a pokud jo, tak kde je můžeme vidět? Tak momentálně máme vlastně jakoby dva oficiální videoklipy. První vlastně k prvnímu koncertu, k písničce, to jsme nahrali, myslím, 2015, když jsme vlastně jakoby dělali CDčko. A úplně poslední teďkom klip máme takovej jakoby sestřih jenom to Na druhý svět, se vlastně náš poslední single. A můžete to vlastně vidět na YouTube. Takže YouTube, jasně, když zadáme Základní vzdělání, tak to tam vyjede. Jak se daří koncertně takový kapel jako jste vy? Vy jste mladá kapela. Tak funguje to nějak jako, že třeba po koncertě ty holky přijdou do té šatny, mají zájem, abyste se jim podepsali třeba na nějaký místa, kde to je pro vás hodně příjemný? Člověče, holky většinou nepřijdou, já nevím, čím to je, jestli tím, že s námi jezdí naše přítelkyně, nebo aha, tak, ale je to takový... Chyba. No. Netahejte sebou na koncerty vaše přítelkyně. Tak to vidíš. To jinak si to neužijete. Jinak si to neužijete, ten rock'n'roll. No počkej, zase my si to užíváme jako doplná. Ale no tak to už si tady říkal, tak dobře, ale ty mi to jako, furt nevěříš, člověče. Ale ne, věřím, samozřejmě, že to věřím, ale jako, hele, čerstvá krev je čerstvá krev, co ti budu povídat, nebo na to přijdete časem, pánové. Tak někde jsem vyčet, že se jako nebráníte ani charitativním věcem, tak co k tomu řekneme? No vlastně kousek od nás, v jedný takový malý vsi dělají charitativní koncert, myslím, že jsme tam hráli už třikrát dokonce. Ano. A jako je to skvělá věc, vybere se vlastně na dva kluky vozíčkáře a jako my jsme pro každou takovouhle věc. Tak to je úplně skvělý. Pozvete nás na nějaký nejbližší váš koncert? Hele, tak určitě bychom vás rádi pozvali do Pacova, kde bude Jatka Fest, kde letos budeme na hlavní stage, kam se moc těšíme. Krás. A bude to myslím super. Hlavní stage, to už je dobrý, že jo? A kdy je tady ta akce? Tady ta akce se koná 29. až 30. června a moc se na to těšíme. No, hele, co se stalo letos 15. ledna ve vaší zkušebně v Pejru, že tam musela asistovat zásahová jednotka policie Urna? Co se stalo? Hele, to byl tak obrovský mejdan, že prostě museli chlapci dorazit a trošičku to tam rozehnat. Hluk jste dělali, jo? Strašný jatka, no. Stížnosti od sousedů a tak? Jako, no, právě. Dobře, a jak to dopadlo? Vyvázli jste s pokutama, nebo jak, jako varování jenom, nebo? Hele, úplně nějak, já jsem si to vymyslel. Jo, aha, tak jo. Jaký máte plány s kapelou? Základní vzdělání do budoucna, takový ty jako nejžhavější plány.
Tak myslím, že můžu prozradit, že jak máme letos vlastně těch 5 let, tak určitě chystáme nějaký velký koncert, ale o tom budeme informovat až díl. A kde? Na internetu? Že určitě samozřejmě? Na internetu, na našich facebookových stránkách. A kde vás najdeme? Na Facebooku určitě pod jménem Základní vzdělání. Jo, dobře. Tak jo, já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu dneska tady, chlapi, za muziku, kterou jste mi sem dovezli, a těším se na další setkání s vámi. Mějte se krásně a doufám, že to nebude dlouho trvat. Zatím čau, ahoj. My taky moc děkujeme, mějte se, ahoj. Ahoj. Dáme teď od Základního vzdělání píseň, která se jmenuje úplně stejně Základní vzdělání, a dál se to můžete těšit na skupinu New Drive, se kterou dáme Big Bosch, nasáknutej 90. Ale teď už Základní vzdělání a Základní vzdělání. Tak poslouchejte. Ze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat v celorepublikovém vysílání na televizi Rebel 2, dále na televizi T1 a na YouTube. Kompletní informace i včetně hlasovací tabulky najdete na rockparada.cz a nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o velký balík rockových dárků. Mým dalším hostem je Honza Mrva, zvan Merv, kytarista a zpěvák skupiny New Drive, pocházející z Brna. Honzo, ahoj. Ahoj, zdravím všechny posluchače. Teď k vašemu názvu, jo. Vy se píšete s přehlasovaným U. Mm-hmm. Nemělo by se to spíš než New Drive číst německy New Drive, co? No, jak nemělo, protože nemělo. Vlastně ta původní myšlenka byla taková, že to bude ten New Drive, vyjadřovat to ten nový drive. Ano. Angličtině. Ano. A jenom se nám vlastně vizuálně líbilo to New Drive s přehlaskovaným U. Dvouma tečkama nad, jo? Jasně, jo, jasně. Jo, to, takže to má hlavně vizuální, vizuálně, jako nějaký vizuálně smysl. Se nám to jasně, líbilo. Jasně. Kdy vznikla kapela New Drive? Úplné prvopočátky sahají až do roku 2009.
A to bych ještě nepovažoval za úplný vznik kapely. Ano. Pouze tam jsme vymysleli ten název a začali tam, začali jsme vlastně vymýšlet první songy, první nápady. A jako vznik kapely bych označil rok 2015. Kdy jste začali hrát, předpokládám? Kdy jsme začali, spíš jsme byli už konečně tři a ano. Fungovali jsme i s basákem. Takže jako klasická kapela trio, hotovo, jasně, upečeno, jasně. A začali jste vlastně skládat takhle ve triu. Já jsem se hlavně ještě tehdy rozhodl, že začnu i zpívat, protože předtím jsem to neměl v plánu, jo, ale takhle, tak nějak to vyplynulo. Dobře, dáme od vás muziku. Já jsem teďko tady připravil písničku Who You Really Are. Tak pojďme poslouchat vůbec, co hrajete za styl New Drive dneska poprvé. Byla píseň s názvem Who You Really Are od skupiny New Drive. Mým hostem je tady naproti mě sedící Merv, což je vlastně kytarista a zároveň i zpěvák skupiny New Drive. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka. To, co jsme tady teď slyšeli, tak Honzo, nemůžeš zapřít to, že by se ti nelíbil Kurt Cobain. A vlastně celkově si myslím, že kapela docela je taková jako hezky pohlazená 90. létama, že tam je ten tlak a je tam ta serovost, tak co k tomu dodat, jako? To máš bezesporu pravdu. Já teda za sebe musím říct, že často říkávám, že moje čtyři největší vzory jsou kapely Korn, Limp Bizkit, Rage Against the Machine a právě Nirvana. Spíš bych řekl, že ohledně těch kytar, těch riffů, ano. Tak mám spíš ty nu metalové vzory, kdežto zpěvově to asi víc připomíná Kurta Cobaina. Jasně, to určitě. Já tam taky trošičku tak jako ty 90. se nedají zapřít, že jo? Jasně. Pearl Jam a tady ty kapely si taky asi docela poslechneš, ne, když máš čas. Může být určitě a ono jde asi taky o to, že vlastně já jsem jediný z kapely, který poslouchá i metal. Ostatní členové jsou teda do toho grunge, ano, spíš jako zamotaný, jo? No. Co vás na téhle muzice nebo stylu nejvíc baví, jako? Ta syrovost? Mě baví ta syrovost, prostě ta upřímnost a hlavně taky to, že ty témata, o kterých zpíváme, tak jsou takový
osobní, se vyjadřujeme vlastně nesouhlas s něčím a tak dále. Rebelie trošku. Přesně, to. Přesně. Jako byli pankáči, no. Jak to vypadá s vašima nahrávkama? Už jste vydali třeba nějaký bytelný CD? Vydali jsme tak nové album. Popovídat. 5. března nám vyšlo na Spotify. No krásný. A postupně vlastně na ostatních streamovacích médiích. Jak se jmenuje? Album se jmenuje Echoes of the Past. Jasně, kolik je na něm písniček? Máme tam 12 tracků, přičemž první intro. Jo, dobře. Jak u vás vzniká muzika? Vy jste ve triu klasickým, basa, kytara, bicí, zpěv. Tak kdo u vás dělá tu muziku? Seš to ty, kdo je vůči osobností? Já tvůrčí chodím, osobností? Chodím s riffama samozřejmě, který si doma připravím a pak na tom jamujem. A texty taky dělám já, takže vlastně já přinesu dílo, který potom nějak dotvoříme v té zkušebně. Dohromady. Jasně. Mm-hmm. Hele, co český texty? Všechno máte zatím v angličtině, co jsem od vás mohl poslechnout a navnímat, tak přemýšlel jsi o tom někdy, že na českém území český text, aby si s vámi mohli backnout refrény lidi na koncertech? Přemýšlel jsem o tom. Musím se přiznat, že teda ta angličtina je hlavně kvůli tomu, že je pro mě jednodušší a více do toho stylu hodí. A samozřejmě tu češtinu nevylučuju, že ji nikdy neskusím. Hmm. Pojďme dál za vaší muzikou a teď si dáme písničku. My jsme předtím tady, než jsme začali vlastně si povídat do éteru, tak jsi mě učil, jak se správně čte ten název, tak já jsem to mezi tím zapomněl, ale pokusím se. Through time. Jo, takhle, tak vidíš, tak ty jste právě slyšeli, jak se jmenuje další pecka, kterou si tu pustíme od skupiny New Drive, tak poslouchejte. Music napříč českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. To byla píseň od skupiny New Drive. Pomůžeš, Honzo, ještě jednou ten název? Mně to nějak nejde přes jazyk, ale... Through time. Tak, through time. Mým hostem je ještě stále Merv, kytarista a zpěvák skupiny New Drive. Co by naplnilo sny skupiny New Drive jako takový? Přemýšleli jste o tom? Určitě kam byste to chtěli dotáhnout? Jasně, chtěli bychom si zahrát rozhodně na nějakých našich větších festivalech.
letních, jo, a určitě bychom rádi, kdyby jsme to dostali tak těm lidem, aby jsme si mohli dovolit jet nějakou klubovou tour a tak podobně. Jo. Kdo s tobou ještě hraje? Pojď představit ty další dva šílence, který s tobou to takhle mastí krásně ve třech. Jasně, na tvrdo. na base je tam Skála jménem Petr Skalický a za bicíma sedí Kuba Hvězda. Hele, co takhle třeba přemýšlíte o tom, že byste taky na některou z vašich zdařilých pecek, třeba na tu, kterou jsme si tu pouštili jako první, Who You Really Are, dělali videoklip? Já myslím, že by si to ta pecka zasloužila. Je to možné. My teda spíš přemýšlíme o See My Soul videoklipu. Ano. To si pustíme za chvilku, jasně. Jasně. To je taky skvělá, no. Díky. Určitě je to v plánu. Ale teďkom se soustředíme vlastně na 18. dubna, kdy budeme křtít tu naši desku. Kde? V Brně na Melodce. Ano, 18. ještě jednou. 18. dubna, je to na Zelený čtvrtek. Ano, od 20 hodin předpokládám, takže se rozbíhá. 19.30. 19.30 se rozbíhá Mejdan, jasně. Jasně, budou tam s náma kapely Painting Memories a Flower Veil. Krásný. A bude to velký, takže všichni přijďte. Jo, dobře. Hele, za tu dobu, co hrajete, ty jsi říkal, že jste to vlastně aktivně nastartovali až v roce 2015, pamatuju si to dobře? Jo. Tak od té doby jste odehráli kolik koncertů řádově? No, tam byl ještě ten problém, že jsme vlastně v roce 2017 museli měnit bubeníka. Aha. Takže až nový bubeník se dostal nějak do chodu, tak jsme až za rok vlastně začali koncertovat. Jo. S tím, což je vlastně 2018 a za to ten minulý rok jsme stihli 5 koncertů. 5 koncertů, jasně. Tak jo, kde najdeme kapelu New Drive na netu, aby jsme se mohli podívat? Ty jsi říkal, že jste na netových komunikátorech, kde je možný si postahovat vaše album debutový. Jasně, jasně, to je na Spotify, na Google Play a na iTunes Apple Music. Ano. A jak kapelu najdeme klasicky na Facebooku? Kapelu na Facebooku, jasně, máme taky Instagram. Krásný. A i na YouTube to máme ty věci, takže... Dobře. Hele, Honzo, moc krát dík za tvoji návštěvu, za to, že jsme si tady takhle mohli poklábosit o vašich devadesátkách, příjemných, krásných. Já moc díky za pozvání. Razantních, nemáš vůbec zač, je to díky vaší muzice a těším se, až bude videoklip, dej vědět, no, třeba se uvidíme ještě v TV Rock Parádě. A jsou tady ještě další možnosti. Tak měj se moc hezky, pozdraví ostatní, ahoj. Díky, ahoj. Tak teď si dáme od New Drive slíbenou pecku, která má název See My Soul a potom dáme ještě kultivovaný pop rock se skupinou Galileo. Teď už ale New Drive a jejich nekompromisní kytarovka See My Soul. Jo.
To byly New Drive a naproti mě už tu sedí kytara zpěv Michal Šamšula a Pepa Pazdera, bubeník skupiny Galileo. Michale a Pepo, vítejte v Rock Music. Ahoj. Ahoj. Vy letos slavíte 15 let. To je Jášku jako, že jo, pěkný výročí. Tak jak to slavíte, chlapi? Je to velký? No, velký by to bylo, ale slavíme to přípravou na další desku. Nicméně jsme tam měli nějaký kolaps, co se týče sestavy. Chránili jsme dlouho zpěv, ale už je to pohromadě, takže makáme na nových věcech. A chtěli bychom do konce roku vydat naše pátý album. Hele, včera mi volal Ozzy Osbourne, že se dal nějak dohromady a jestli přijímáte to místo toho zpěváka ještě volný. Tak co s tím? Michale, to je mám, na tobě. Mám mu nějak jako zavolat jako zpátky nebo? No hele, jelikož jsme teď sehnali výborného zpěváka Kubu Bartoně, tak si myslím, že Ozzy nemá vůbec žádnou šanci. Já jsem si myslel, že to tak bude. Tak jdeme za vaší muzikou, Kouzla a čáry si dáme, to je z poslední řadové desky, že jo? Co dodat? Jdeme poslouchat Galileo dneska poprvé. Music na rádiu Fine Rock Music. To byla píseň s názvem Kouzla a čáry od skupiny Galileo z jejich vlastně posledního řadového alba, který nese název, pánové, to si nepamatuju, jak se jmenuje vaše poslední řadový album? Naše poslední album se jmenuje Svatý Grál. Jasně. Kde vlastně vznikla kapela Galileo? To je otázka asi na tebe, Pepo, viď? Protože ty jsi jediný do toho v Galileu od vzniku přežil, ty jsi taková fosílie kapely, že jo? No.
Ano, to je pravda, ale počítá se rok Galila od 2-4, jsem tam jako já, kdy jsme to zakládali s Pepou Šulou znova, jinak ta kapela už historicky fungovala, ale přiznám se, že ani nevím, kdo přesně to založil nebo kdy. Já jsem myslel, že jsi spoluzakladatel, jako, že máš práva na to užívat název Galileo s dvěma L. Co? No, jsme tam právě, se říkám, od toho roku 2004, kdy jsme to obnovili s Pepou Šulou, ten tam už byl nějaký čas přede mnou, ale říkám, nevím ani, kdo to prvotně založil. Jasně, takže to bylo, má to ještě starší datum. Určitě. Kolik jste vydali za tu dobu, za těch 15 let vlastně CDček celkově řadových? Vydali jsme 4 alba. Vydali jsme vlastně Válku hvězd, potom Jízdu, Zůstat stát a Svatý grál. A po každý album vlastně má svou novou sestavu. My jsme tím asi... Prošlo tam hodně lidí. Do braky. Kolik jste natočili videoklipů? Bilancujeme 15 let, krásný výročí. Tak to je otázka na Michala. Povídej, Michale. Michale, kolik jste natočili videoklipů s Galilem? Já osobně od roku 2013, co jsem v Galilu, tak 2 videoklipy. A jinak co takhle mám najetou celou kapelu, tak si myslím, že oficiálních videoklipů je takových 5-6. Dobře. Teď zase asi otázka na tebe, Pepo. Nějaký úspěchy té kapely, když jsi tam od začátku, co ty bys jako vyhodnotil, jako že se hodně povedla a bylo to jako úplně bomba? Ale úspěchy ani nedokážu nějak blíž specifikovat. Spíš jako bych řekl, že byly léta lepší a teď jsou ty léta horší, že jo, těch kapel je mraky a lidi jsou, řekl bych, všeho přesycený, ale měli jsme to dobrý období, řeknu 2008 až 2011, kdy se jezdilo opravdu hodně a řeknu, povedlo se, že jsme byli i pátek, sobota, neděle pryč, jo. Teďko už je toho poskromno. Jo, dalo by se spočítat, kolik má Galileo za sebou celkově tak koncertů, jako přibližně aspoň, je nějaký diář? Ale to se přiznám, že vůbec nevím. Jasně, ale 50 jste třeba v těch lepších letech dělali, že jo, za rok? To určitě. To určitě, to je víc možná. Bylo to hlavně díky tomu, že jsme se vezli i se slavnějšíma kapelama, což nám hodně pomohlo a pak jsme se i díky nim vraceli na ty samé místa, že jo, že třeba řekl, jsme v pátek hráli ve Švihově, v sobotu Chotutice u Kolína a neděli jsme končili Stemnice u Tábora, jo, což fakt byly superový leta. Jasně. Dobře, když muži pláčou, tak to je další pecka z vašeho posledního řadového alba a my si ji právě teď pustíme. Tak jdeme na to. Když muži pláčou, do tisku zachrání pojou.
slov a vět. Když muži pláčou místo slov a vět, ma chodí po špičkách pod nima, točí se svět. Když muži pláčou v dortívku, zachrání bojou oči svý a potom jdou za ní. Když muži pláčou, tak to je právě název písně, která nám tu teď dozněla. Mými hosty jsou ještě stále Pepa Pazdera, bubeník a kytarista, zpěvák Michal Šamšula. Tady ne jako hlavní zpěvák, on už tu hlavního zpěváka představil, mají novýho úplně, Ozzy Osbourna nechtěli, odmítli ho, tak Michal zpívá back vokály, že jo, viď? Pěkně za kytarou na pódiu. Ano. Na levo, že jo, pohledu. To, jo, fanouška, je to tak. Přesně napravo. Víš, přesně napravo, tak to jsem to zase pěkně jako zvojitil. Nějaký speciální koncert bude k 15. výročí? Ale zatím nic neplánujeme, protože chceme nejdřív, jak říkám, vydat to naše 5. album a potom, až bychom se rozhodli, že to budeme křtít, tak bychom teprve vymysleli, kde to budeme dělat a aby to bylo aspoň velký a zajímavý. Jasně. Jsme na konci března. Pozvěte nás na nějaký nejbližší váš koncert. Máte tam teď něco, aby jsme se mohli poveselit za vaši příjemnou muzikou? Určitě, takže nejbližší koncert máme 20. dubna v Mirošově u Rokycan s kapelou Paradox a hned potom 3. května v Šeříkovce v Plzni s Argemou. Všimnul jsem si taky jedné věci, že jako Turbo, to už jsou vaši kamarádi, ne? Poměrně, jako, že s nima taky hráváte. Jo, jo. Je tam nějaký blížší vztah? Tak úplně blížší jsme kamarádi prostě, no, takže nějaký... Řeknu, nespíte spolu. To rozhodně ne. Zatím máme ještě manželky. No jasně, jasně. Tak jo, jaký jsou nejbližší plány, kromě toho, že teda jste rozhodnutý natočit 5. řadový album, bude se k tomu třeba točit taky videoklip novej, nebo co tam jako připravujete pro vaše skalní fanoušky? Ale jak říkám, zatím bych chtěl dotáhnout to album a plánovat si něco nemá ani moc význam, protože vždycky se plánuje, jak to stojí. Za nic? No, myslíš jako? Jo, to jsem přesně chtěl říct. Aby jsme nemuseli pípat, no. No, takže uvidíme, pokud se to všechno povede, tak jak si představujeme, říkám, tak bychom určitě nějaký videoklip k tomu udělali. A až dotočíme album, tak určitě zase uděláme novou sestavu, protože to je tradice, to musí být. Se trošku povyházíte zase, že jo, víte. A bude dobře. Tak jo, Svatý grál, tak se jmenuje třetí ukázka z vašeho posledního alba. To se jmenuje stejně, že jo, vlastně. Jo, tak to si pamatuju. Výborně, kusovko. A tak jdeme poslouchat. Kde sláva čeká, svět na kolena kleká a osud můj si pohrává, se mnou mou duši ovládá. Na očích kapí deště a mě snad zůstal ještě ďábel na ramenou, pod horou kamenou. Zůstal jsem stát pod ním a s ním po světě chodím dál. Jsem svou písem hrál, že může mít dál, až tam, kde jednou najdem svatý grál. A Bůh tam stál, někde opodál, možná se bál, že tebe ztratí, dřív než pochopí, jsem králů král. Pláč a dlaň krvavá a mě zas dopadá, ďábel na ramena, s ním hora kamena. Jsem zvyklý spolu
žít, chtěl žít dál. Jsem svou písem hrál, že můžem jít dál, až tam, kde jednou najdem svatý král. A Bůh tam stál, někde on podál, možná se bál, že tebe ztratí, dřív než pochopí. To byl svatý grál z posledního alba skupiny Galileo, z alba, který nese úplně stejný název. Mými hosty jsou opravdu teď na konci tady toho dílu ještě Pepa a Michal ze skupiny Galileo, který se píše s dvouma L, takže Gal, L i Leo. Tak pojďte nám říct, kde vás najdeme na netu, aby jsme se mohli podívat, kdy kam za vámi na koncert a koupit si třeba nějaký to CDčko. Tak určitě nás najdete na Facebooku, tuším, že facebook.com/galrock.cz, ano. A pak webové stránky, které bohužel teď jsou tam ještě starý, ale během 14 dnů, 3 týdnů už by měly vyběhnout úplně nový, a ta adresa je stejná: www.galileorock.cz. Mm-hmm. Já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu dneska, za to, že jsme mohli hodit řeč, co bude okolo vás novýho, a pustit nějakou muziku vaší, a těším se, až bude nový album, že se uvidíme. Mějte se krásně, ahoj. Díky moc, ahoj. Díky moc, ahoj. To je pro dnešek všechno. Příště se můžete těšit na další velmi dobrou českou rockovou trojku, a to na skupiny Eredar, Minami a Rehab. Od mixu vám mává jako vždycky Pavel Holý, od mikrofonu se s váma loučí Kusovka, a vážené rokeřice, rokeři a popřípadě i rokerčata, už teď se na vás těším za příští týden, tak za 167 hodin. Ahoň! Padá teď modrej dešť, smáčí